Takže ahoj všichni, toto video bude vlastně takový povídání jakoby, nebudu to ani moc stříhat, točím teďka docela narychlo, ale chtěl jsem vám říct takový dvě věci ohledně mýho kanálu, který se jako změnily, abyste jako nebyli překvapení. Ta první věc je, že vlastně se mi teďka hodně změnil content, tak bych to řekla jako. Začal jsem prostě natáčet víc videa a méně natáčet ty shorty. Má to jako jeden důvod. Je to z důvodu toho, že vlastně jak jsem dosáhl těch 10 000 odběratelů, tak jsem si uvědomil jednu věc důležitou. Jo, 10 000 odběratelů je dobrý, ale potřebuju se prostě posunout někam dál, pokud chci, aby moje tvorba jako mohla pokračovat. A já jsem vlastně všech těch 10 000 odběratelů jako vás získal podle mě právě kvůli shortům. A vlastně ono to není jako špatně, ale má to jednu nevýhodu a to je to, že mám 10 000 odběratelů a třeba moje videa nemají žádný zhlédnutí. A já chci prostě víc natáčet videa, abych získal nějaký fanoušky díky těm videím, že nechci mít prostě tu svoji fanbase založenou jenom na shortech, ale spíš na těch videích, protože prostě mě pak k ničemu, když bych byl velký youtuber, tak kdyby nikdo se nedíval na moje videa, tak by to bylo úplně k ničemu, že jo. Takže jsem vám jenom chtěl prostě oznámit, že prostě dřív vycházel jako content o youtuberech skoro každý den, teďka už to tolik nevychází, třeba nevím, jednou za týden vyjde short a jinak víceméně výplň z toho jsou nějaký jako videa, kde buď to takhle jako mluvím do mikrofonu, prostě něco říkám, anebo jsou to herní videa. Takže jako pokud prostě jsem chtěl oznámit, že moje tvorba se jako změní, pořád hodlám natáčet o youtuberech, jo, protože na tom je založený můj content, s tím, kde bych skončil, tak to je, že jo, reálně asi podle mě všichni mě odebírat tak kvůli tomu, že točím kvůli těm youtuberům. Takže právě kvůli tomu to chci natáčet, ale jsou to jenom shorty a chci se natáčet videa o youtuberech, ale ono jich nemůže být zase až tak moc. Jako můžu natáčet videa o youtuberech, ale chci natáčet i jako třeba z her, protože mě to baví. A takhle, když jako zrovna tohle video to není, ale třeba chystám se natočit nějaký videa, ne z her, ale třeba jakože, jak jsem točil ty dementní komentáře, tak prostě takovej něco takhle, jako kde prostě si povídám, že jo. Takže to je první věc. A druhá věc je, která s tím souvisí, je to, že vlastně moje videa teďka vychází mnohem méně. A není to z toho důvodu, že bych byl třeba nějaký vyhořelej, nebo že bych byl líný, jakože líný jsem furt, jak prase. Kdybych se mohl celý den valet v posteli a sledovat YouTube Shorts, jak bych to k něj dělal. Ale vlastně já tak, jak jsem přestal natáčet ty shorty a natáčím víc ty videa, tak já už to právě nestíhám dělat. Já mám teďka v hlavě třeba jako strašně moc nápadů na videa, a ne na shorty, ale na dlouhý videa právě, který bych chtěl natočit. Jenže natočit jedno takovýhle dlouhý video mi trvá klidně jako několik dní a nestíhám už vydávat ty videa třeba jako každý den nebo každý obden. Že za to se omlouvám všem, jako co pravidelně sledujete moji tvorbu, že prostě jenom asi budu vycházet videa prostě méně. Jo, chci si na tom teďka dát jako co nejvíc záležet, takže pro mě je důležitá ta kvalita, ne kvantita. Mám spoustu těch videí, jak jsem říkal, pro ně budou docela zajímavý, až vyjdou. A prostě to jsem vám jenom chtěl říct, abyste nebyli nějací zmatení, že prostě Gamimod přestal natáčet, nebo že natáčí něco úplně jiného. Tak jsem vám jenom chtěl prostě říct, že takhle se jako hodlám změnit a asi to nějak nehodlám vracet zpátky, protože sice jako z těch shortů získávám třeba mnohem rychleji odběratele, ale prostě získám odběratele, ne fanoušky. Reální fanoušci, jako to mě píše spoustu lidí, já to samozřejmě vím, jo, že prostě reální fanoušci se aspoň jako dívají na tvoje videa, když někomu dáš odběr a potom se nedíváš na jeho videa, tak je to k ničemu. Pokud je tady někdo z vás, kdo třeba mi dal čistou náhodou odběr, protože se mu líbilo třeba jedno video, tak jako díky, ale nepotřebuji, abyste mě odebírali, jak říkám, když prostě se nedíváte na moje videa, protože že jo, k čemu pak máte ten odběr? Ten odběr je k tomu, abyste byli upozorněni vždycky, abyste nepřišli o žádné video, nebo abyste je sledovali jako jedni z prvních třeba, nebo abyste se na ně mohli podívat hned, jak vyjde. Tohle je asi jako všechno, co jsem na tomhle videu chtěl říct. Já teda doufám, že třeba se s těma videama taky někam posunu, že prostě jednoduše ty videa nebudou vycházet tak často, ale chci prostě získat tu sledovanost na těch videích, ne na shortech.
Jako takhle, tohle video je hlavně pro lidi, co mě třeba sledují pravidelně, že jim to může přijít divný. Já jsem teda jako doufal, že tohle video třeba uvidí i lidi, který mě třeba moc nesledujou, ale pokud mě moc často třeba nesledují, tak asi není moc velká pravděpodobnost na to, že mě najdou, jakože se na tohle video podívají. Ale já doufám, že aspoň prostě to pochopíte, proč momentálně se to děje. Jako všechno je v pohodě, jenom prostě nevydávám ty videa, že jo, tak často. Já mám teďka třeba aj nějaký videa předtočený, ale prostě ještě se mi nezačal editovat, protože prostě to nestíhám. Já budu teda moc rád, když to jako pochopíte a když mě nebudete v komentáři nějak nějako bejtit k tomu, abych se vrátil ke své staré tvorbě. Jo, videa o youtuberech budou vycházet furt, možná jako i pravidelnic, ale já teďka mám malinko jakoby, nemám tolik nápadů, co tvořit za ty videa o youtuberech, spíš mám jako nápady na ty dlouhé videa, který chci jako víc točit. No, takže asi to je pro dnešní video všechno a ahoj.